tuto chvíli dávám pokyn startérovi, aby odstartoval třetí dostih dnešního odpoledne. Cenu za podporu ticketportal.cz, steeplechase cross country čtvrté kategorie na 4100 metrů. A cena za podpory ticketportal.cz byla startována Budřík, Antib, Hollywood, Waikita, Rappers Music, Albaston, Millerit, Abbott Gray, Sherson a Maestro Quercus. Všichni mají za sebou první překážku kurzu Živý plot a přes oranici míří na malé zahrádky v poměrně pomalém tempu. Antib v čele, Budřík na druhém místě. A potom Waikita a Abbott Gray, následují Hollywood, Rappers Music, Millerit a Maestro Quercus, Albaston a Sherson. V tuto chvíli pole uzavírá. Koně máme za lisíkem, kde budou překonávat suchý příkop. Zatím stále relativně pomalé tempo, které především udává Antib ze staje kvarty Zámecký vrch s Petrem Tumou. Na druhé pozici v tuto chvíli za lesíkem cválá Waikita z dostuje staje dvorce s žokejem Josefem Bartošem. Koně mají za sebou suchý příkop za lesem, všichni bez problémů absolvovali a pokračují nám v dnešním třetím dostihu v ceně za podpory ticketportal.cz. Antib a Petr Tuma v sedle, to je vedoucí tandem. Za nimi potom Budřík, Hollywood, Waikita, Millerit a Abbott Gray. Je to tam poměrně vyrovnané v té první skupince. Dále potom Albaston, Sherson, Rappers Music a Maestro Quercus. Koně krátce po výběhu z lesíka absolvovali steeplechase skok. A za malý okamžik budou překonávat Poplerův skok. Zatím tedy vyrovnaná desítka účastníků. Antib ve vedení. Ale potom Budřík, Millerit, Hollywood, Abbott Gray, Waikita, Sherson, Albaston, suchý příkop mezi břízkami. A všichni bez problémů. Antib, Millerit, Waikita, vedoucí trojice, dále Hollywood, Abbott Gray, Budřík, Albaston, dále Sherson a Rappers Music, pole uzavírá stále Maestro Quercus. Živý plot. A další překážkou bude v podstatě úvodní živý plot, ale tentokrát proti směru ve vedení Antib, Waikita, Millerit, to je vedoucí trojice. Za nimi následuje Hollywood, Abbott Gray a Sherson, Budřík, Markus, Maestro Quercus a dvojice Albaston a Rappers Music. Koně máme na náměstí. Po krátkém úseku po trávě bude koně čekat prodloužený taxisův příkop, který jako první bude překonávat Antib s Petrem Tumou v barvách stáje kvarty Zámecký vrch, Millerity na druhém místě, třetí Waikita, čtvrtý Hollywood a na pátém místě téměř současně Sherson a Abbott Gray, dále Budřík, Albaston, Maestro Quercus a Rappers Music. Pole uzavírá po absolvování prodlouženého taxisova příkopu. Živý plot. Zdá se, že tempo se mírně zrychlilo. Antib, Millerit, Waikita, Hollywood, Budřík, Abbott Gray, Sherson, Maestro Quercus, Albaston a Rappers Music. V takovém pořadí koně bíhají do průsmyku lesíka na popkovický skok. Po jejich absolvování jezdci ostře točí na pravou ruku za lesík. Za lesíkem budou koně překonávat příkop s živým plotem. Zatím žádná zásadní změna ve vedení Antib s Petrem Tumou. Příkop s živým plotem, Waikita se posunula na druhou pozici, třetí Millerit, dále potom Sherson, je tam s ním Hollywood, dále Abbott Gray a ve vedení stále Antib. Velké zahrádky a blíží se nám pomalu závěrečná fáze dnešního třetího dostihu.
ceny za podpory ticketportal.cz a velké zahrádky, jako první překonává Antip, za ním Vajkita, a dále Millerit, Sherson a Pudřík. Hollywood se propadl, dále potom Abbott Gray a Albastn. Maestro Quercus pole uzavírá, dostihu již není Rappers Music. A koně nám míří na travnatý ovál, kde budou překonávat poslední trojici steeplechase skoků. Stále vedení Antip. Antip a Petr Tuma, za nimi Vajkita, Millerit, následuje Albastn a Abbott Gray, Sherson, Hollywood, Maestro Quercus, Pudřík se propadl na poslední pozici, kde máme v závěrečném bloku před cílovou rovinou, stále vedení Antip, ale vypadá to, že hlavně Albastn se posouvá ze zadních pozic blíže k vedoucí trojici. V té vedoucí trojici, kromě vedoucího koně, kterým je Antip, je ještě Millerit a Vajkita, a Albastn se v tuto chvíli na vedoucí trojici dotáhl a určitě bude chtít promluvit do boju o vítězství. Dále potom Abbott Gray a Sherson, koně máme v prostoru cílové roviny, poslední steeplechase skok. Antip, Millerit, Albastn a Vajkita. To je vedoucí čtveřice, dále Sherson, Pudřík, kdo stihne dokončí, bude zadržen Abbott Gray, Maestro Quercus a Hollywood a souboj o vedoucí pozici Millerit, Albastn, kdo to bude z této dvojice, Albastn nebo Millerit? To je nádherný souboj v dnešním třetím dostihu, vypadá to, že Albastn v tomto dostihu vyhraje, Albastn první, Millerit na druhé pozici, Antip třetí, na čtvrtém místě Vajkita a pátý Sherson, dále dostih dokončili ještě Maestro Quercus, Abbott Gray a Hollywood.